Na posledním plánovaném zasedání v tomto roce se sešli 14. prosince luhačovičtí zastupitelé. Jednali o řadě důležitých témat, která hodně zajímala i širokou veřejnost. Mnohá z nich se totiž dotýkala velice bezprostředně i některých skupin luhačovických obyvatel, především rodičů a dětí. Hodně se řešilo školství a volnočasové aktivity dětí a mládeže. V prvním případě se jednalo o stížnost skupiny rodičů na dojíždění jejich dětí, druháků, do školní budovy v Kladné Žilín. Ta je v poslední době ve špatném technickém stavu. To ale podle rodičů není jediný problém. Problém je v tom, že rodiče v podstatě nejsou plně seznámeni s tím, proč jejich děti dojíždí. A to ani vedením školy, ani pedagogy samotnými, kteří učí v Kladné Žilině. Zároveň si myslíme, že jako rodiče, mluvím teď za rodiče, že samotná výuka v Kladné Žilině klade výrazně vyšší nároky na pedagogické pracovníky, kteří tam jsou, mají výrazně stížené podmínky a je otázka, a je to podle mě oprávněná obava rodičů, jestli ta výuka opravdu probíhá tak kvalitně, jak by probíhala, pokud by tyhle ty děti se vzdělávaly v budově základní školy přímo tady v Luhačovicích. Kladem výuky v Kladné Žilín je ale podle vedení školy a například i podle starostky Semelové charakter blížící se venkovské škole či škole v přírodě. Děti tak na rok v Kladné vzpomínají v pozdějším věku s láskou a nostalgií. Technické problémy budovy ředitel školy Lebloch nezastírá a finančně vyčíslil i řešení potíží, pokud by měla výuka v Kladné zůstat. Já jsem si nechal dvakrát zavolat kompetentní orgány hygienu, kde jsme to prošli. Krátkodobě, v první fázi 3 000, nevím, za měsíc, za dva, nějakých 40-50 tisíc a tím by byl problém to, co máme nadiktované, vyřešení. Ano, to je krátkodobé řešení tím, že by se dál mohlo normálně pokračovat. Vidím tady problém v tom, což celá teda přiznávám, že je tam zmíněná střecha už v nedobrém stavu a okna. Ta okna jsem dával vždycky do rozpočtu, chtěl jsem postupně měnit jedno patro druhé, v důsledku toho, že nebylo jasné, co s tou budovou bude, nikdy ta částka na ty okna nebyla finančním výborem zatím schválená, kromě těch vstupních dveří asi za 35 tisíc v roce 15. První pololetí roku žáci určitě mají dokončit v Kladné, ovšem na zastupitelstvu se hovořilo o tom, že případně by bylo možné je přesunout do hlavní budovy školy v Luhačovicích. To má ovšem i negativa, protože by se druháci ocitli z ničeho nic mezi daleko staršími spolužáky druhého stupně, což nese rizika sociálně patologických jevů. Zaznělo rovněž, že o zrušení systému druhých tříd v Kladné se hovořilo i asi před 10 lety, nakonec bylo rozhodnuto o jeho zachování. Systém byl původně zaveden kvůli absolutnímu nedostatku kapacit v luhačovických budovách školy ještě za ředitelování magistry Pančochové v době, kdy navštěvovalo ZŠ Luhačovice na 1000 dětí, tedy téměř dvakrát více než dnešních necelých 600. O tom, jak vše dopadne tentokrát, se ještě rozhodne. Jednat o situaci v ZŠ mají zastupitelé také na plánovaném neveřejném pracovním zasedání 10. ledna 2018. Zde se mají zabývat také celkovou koncepcí školství ve městě. Ta byla také jedním z bodů prosincového zasedání zastupitelstva. Řešit se totiž má přesun DDM Luhačovice a ZUŠ Luhačovice ze zámku, který dostali už v restituci navrácen potomci původních majitelů šlechtického rodu Serénių. Město si proto nechalo zpracovat také studii možných variant řešení. Tu představil zástupce společnosti Luhačovské zálesí OPS. Uvažuje se v ní o možnostech přesunu těchto organizací do jiných prostor, přičemž se brala v úvahu právě možnost přesunu například do budovy ZŠ, ale třeba také výstavba nové budovy z modulárních součástí, což již jinde funguje.
Každopádně na zastupitelstvu byla přítomna řada zaměstnanců i vedoucích kroužků a podporovatelů DDM Luhačovice, kteří přišli zjistit aktuální situaci a také podpořit ředitelku DDM Luhačovice a zároveň zastupitelku Evu Tomalovou. Ta totiž upozorňovala na nutnost kontinuity provozu DDM v současném rozsahu, protože jinak podle ní hrozí s omezením kroužků a odlivem dětí postupný zánik organizace. Zastupitelé a vedení města ujistilo přítomné o snaze problém co nejdříve a nejefektivněji vyřešit. Další ze zásadních věcí, které se řešily, byla informace o prvním soudním stání ve věci sporu města a akciové společnosti Lázně Luhačovice o to, kdo má platit náklady na údržbu lázeňského areálu. Ten sice je v majetku akciovky, ale zároveň je ustanoven veřejným prostranstvím. Jednání u soudu, které proběhlo 7. prosince ve Zlíně, dopadlo tak, že soudce doporučil oběma stranám, ať se ještě jednou zkusí domluvit mimosoudně. Čas na to mají do dalšího stání, které má proběhnout začátkem února. Prosincové zasedání zastupitelstva bylo významné také tím, že zde volení zástupci schválili návrh rozpočtu města, který jim předtím představila vedoucí finančního odboru. Prvním rokem jsme jako město nešli do rozpočtového provizoria, takže už od ledna můžou všichni, kteří potřebují nějaké finanční prostředky, čerpat rozpočet v plném rozsahu. Co se týká rozpočtu, byl schválený s deficitem asi 9 milionů, cirka 120 milionů příjmů, 129 milionů výdajů. Tento deficit je financovaný z úspory z minulých let. Tyto finance jsou momentálně na běžném účtu. Co se týká investic, mezi největší investice patří celková rekonstrukce objektu budovy číslo popisné 137. Potom je to technologické centrum městského úřadu, znamená to celková výměna jak softwaru, tak výpočetní techniky. A třetí taková větší investice je lávka za Alfa Marketem. V budově 137, kde funguje část městského úřadu, se v plášti našel karcinogenní azbest, který je nutno kompletně odstranit. Největší investice tak přijdou na nemalé peníze. Co se týká budovy 137, je tam cirka 12 milionů, jsou to vlastní prostředky, celková investice bude kolem 16 milionů, zbytek bude kryto dotací. A co se týká technologického centra, letos se počítá s 9 miliony korun a 4 miliony dotace, ale zbývající část dotace přijde ještě v roce 2019. To však neznamená, že by pro rok 2018 nezůstaly i prostředky na další zvelebování města. Nezapomnělo se ani na místní komunikace, na chodníky. V rozpočtu města jsou rezervované 2 miliony na komunikace. Měla by to být chodník Hrazanská a Masarykova a rovněž i technické formou neinvestičního příspěvku dostávají 1 milion na další místní komunikaci.